zdravím vás všechny u dalšího videa. Mé jméno je Dagon neboli Xamiček a dneska jdeme normální hru, jdu za Katarínu na mid. Vypadá to, že proti mě bude nejspíš Ahrina, kterou určitě nedám. Takže dneska je tady se mnou opět Jeblando. Zdar. Je to jungler, takže mě bude gangovat. A jestli ne, tak se běhnu to jedno patro k němu a něco mu udělám. Ne, ale nechci, to jsem dělal včera. Ale jo. Takže. Vůbec to za Katarínu neumím, dlouho jsem ji nehrál. Sice za ní není skoro co umět, ale za začátku jako docela jo. Míšo, nedělej. Ale jo. A říkej mi přes dívkou. Jsi druhý, který mi říká jménem. Shut up, please. Víš co, ty vlastníš Míšovi šílenosti. No jasně no, mě je 9 let. Jo. Od kdy? Nevím, větší asi 19, kámo. Teď kolik ti je? No, bude 19. Že jo. Před tu 9 jde jednu jedničku. A budu spokojený. Prvního 19. Co? Co? 19 a první. No tak vidíte, že tady bude dneska možná sranda. Jsem rád, že už nemusím natáčet sám, že už si udělal čas na mě. No, jo, že mě aspoň jeden kamarád teda. Mohli jsme být dva, ale druhý bohužel nemůže. To je dobře, ať chcípne. Já tu Ahrinu nedám, já si ji půjdu. Hej, no, dobrý. Ne, to jsem dělal hodně blbě. Víš, já jsem slyšel Fakt, Dagon, ne? No. Jsou slyšet písničky, nebo ne? Ne, ale radši si je stopni, jestli je máš teda. Mám, ale Pojď si je stopni. Já nemůžu ani farbit, mě bude poukovat. Ne, já se bojím. Třeba aspoň level 3, ať aspoň něco udělá. No pr. No je to vidět, že to fakt neumím. Ani nezkoušej, stejně nic neuděláš. Neudělám, no. Ne. Aha. Já mám křupajzny, já jsem si vůbec nevšiml. No, blbečko. No, špatný talenty. Tak to bude ještě větší krása to bude. Ne. Dobře. Ale mohla bys jít na gang, jestli chceš. To docela tady potřebuju. Ještě chcípnu. Kamor, jsem ti říkal, že včera u nás dva kluci ze třídy vzali e-cigaretu do školy a šli to hulit na hajzl a chytla je učitelka. Ježiš. Takže oba dva kreténi mají dvojku schování. Dobrý. U nás jenom chytají furt na hajzlu. A co, jako oni to neřešej. Ale zpátky ke hře. To už je vedlejší toto. O, jej bouknul. Ona mi nedala Ečko? Co divím? Aha, ona nemá moc many. Double kill, dobře. Můžeš mít. No, když nemusíš. Docela ji zaháním, hele. Docela se divím. O, dopr. Naposledy, když jsem hrál proti Ahrině, tak jako jsem docela dobře dostal. Teď se divím, že se držím. A mohl bych taky trošku vardit, že? Mi taky nikdo neřekl. Takový Gripex, to je podle mě, teda podle mého názoru, jedna z nejlepších lišinů, co bylo. No, pořád mám nějak málo FPS. Od posledního videa jsem to trošku upravil, ale pořád to není ono. Pořád jich je docela málo. Se budu muset o trošku snížit detaily. Doufám, že vám to nebude vadit divákům. Ale já bohužel mám prostě slabý počítač, no. Hej, když to bude snesitelný. Doru seš tady, jsem select, ty vole. Radši zpátky, po jak kdyby náhodou. Já to jsem mohl jako aspoň pouknout na kvečku nebo něco. No určitě, bych se tak trefil, co? Nemám, ano. Nic neudělá. To ona nebýt pod věží, bych jí možná i zabil. Ale startame. No toho nechci. Hele, jdu ti tam. Přežij to. Lol. Lol, co to bylo? A dobrý, já od něj dostanu. No, nedostanu, hej, zabijem ho spolu. Ne, ty nemáš život. Lol. Tě bych za chvíli zabil, on tam je Ahrina, ale. Já vím. Právě.
Tam nechci, když tam je Ahrina. Ale zase chci killy. Mít víc života aspoň. No nevadí, jdu ještě farmit. Potřebuji ještě nafarmit hodně peněz, než půjdu zpátky. Kámo, tak to bylo dobrý, to se mi líbilo. Mně moc ne. A šět, on je tady znova, Míšo. Tak ať. Ne! Chcípni! Jo! Ha! Hodně. Já už mám multinu, já ho jdu zabít. Jestli ho stihnu. Ale nemám žádný život. To je jedno. Kde je? Se vyhneš jeho kvéčku. No, bych musel vědět, kde je. Tady. Tady. Není. Tady. Nebo tady. Co když mě zabije? Je to hodně nebezpečný a riskantní. Není tu. Srát na to. Míšo, že... Dagone, že to říkáš zrovna ty. Právě. Musí nakoupit dlouhou hůl. No, A jeden elik. to je asi tak to jediný, co máš teďka dlouhý, co? No, ale... No tak nemůže to být dlouhý celý den, to by bylo docela divný. Kámo, abych se díval, kdyby to bylo dlouhý jednou za měsíc. To by. Tak to fakt nehrozí. To trošku To je víc. dobře. No, bys mi tam mohl linknout, zrovna to má napušovaný. Koukal jsi v poslední době na Bonga Camps? Ne, ticho. Jo, a pro děti pornografie je od 18 let. Aha, že to říkáš ty. Tožko. A ještě jak zní ten můj hlas, ne v tom videu, to je hrozný. Jo. To taky teda nic extra jako. Jo, ale tak po tebe je to normální, já sem připadám na David v tom videu. No, myšo. Vy, šílenosti. Lálka. Lálka, někde na gang? šepecka. Hovno, jak je to? League of Líka. Legends je Počkejte. pecka. Dota 2. Něco, nevím. To pro malý děcka. Jo, Dota 2 je pro malý děcka. League of League of Legends, to je Legends, pecka. pecka. Loko, to mám rád. No dobrý, nebudeme ho v tom podporovat. Nelíbí se mi. Je taky na no hate. Je to hrozně, jak takovej malý šulin může být tak úspěšný. Ale Jako jo, přeju mu to, ale měl by si ještě pár let počkat, no. hej, když se mu daří, tak se mu daří, ale prostě tam je ta ironie v těch v tom songu prostě, že opakuješ 3 slova dohromady, Právě, 3 taky slova něco a máš, natočím. vole, 3 miliony zhlídnutí. Taky něco takového natočím. Ne, tomu se fakt nesnížím. Poprava z miliona. Tak proto zase divím, jak se proti ní držím. To není u mě zvykem vůbec. Já vůbec nefarmím. Tak chcípni. Ne, nechci chcípnout. Se bojím. Já ji nedám. Blbý, že na ní nemůžu skočit s ultinou. Ona mi pak dá Ečko. Neznáším tady srdíčka. No pojď sem, láska, pojď. Pojď, tatínkovi, teda k mamince. Pojď blíž o trochu. Teď bych na tebe skočil, když půjdeš blíž. No, nepůjdeš. Škoda. Co by k tobě chodil? Je teplej? Ne, protože to je holka. Ta postava aspoň teda. Ježiši! Míšo, já furt auto má Už to zase. Jo, v pohodě. Hele, ona tam jde taky. Já ji zabiju. Ha, nemá srdíčka. Kam šla? Ji tam Tady. nevidím. Já se pak na ní flashnu, ale až ji uvidím. Tamhle je. Tam to ne. Počkej, já půjdu bez zhora. Pátek to se ti to dostavilo. A jo, takhle hraje skilla, no jo. Profik. Nedělej. Aha, já nedělám. To byl nádherný double. Míšo, tady máš 3 pro quadru, pentu, to je jedno, jdem. Teď nemám ultinu, ale můžu Ale já něco jo. zkusit. Pokud ji ještě uberete. Oh, ale ne pod věží, tam fakt nejdu. Ale tamhle už jdu. Jestli jdu ženu. Flash. On má tata, ignite. Lol. Ne, já skočil na ní omylem. Ryb. Nestihl nožík hodit, nevadí. Ta Morgana má 2 killy. Are you fucking sure?
Já jsem to teďka podělal, no, to byla moje chyba. Jo, taky. Co já si koupím? Já si koupím ještě tohle. Mám co nejvíc ápek. Zatím 3-1, jde mi to krásně. Dáme jdeme snad. A co ty, kolik máš? 3-2. No jo, více cípnutí, no jo. Jenom jeden asist, tomu si říkáš hovno jungler. No, kamo. Jo, říkám si No support, dobře to ano. vejna. Ho zabije. No, měla by. Jestli nechyt, Jo, má jestli... lifesteal to dá. Nedá, OK. Flash. On by to asi dal, kdyby se trefil kvéčkem. Ne, nedal, ona má lifesteal. To by nedal. Kam já bych mohl ty Riven to, co? Gangnut. No to bys mohl, no. Já jsem A se ještě tam půjdeme spolu. Tak já tam jdu bez tebe. Ne, nejdu, jdu si farmit. Mada, to je pusy na tohle. Půjde ta. Ale ji tady nemám. Pojď, kdyby udělala rage quit, vůbec by mi to nevadilo. No vlastně ho vadilo. Neměl bych se na kom nafídit. Kde je? Jdem, Riven! Zabijete ho vůbec? Tak nic. Už se vrátila. Ha, nice. Jau! Ona poukuje. To se kecne. Lolej přefarmil. Nice, docela pěkný. Co vy? No, že to můj jste ubrali. OK. Už běžou tam tuď pryč, hele, půjdu na podko za chvíli. Jenom udělám tuhle vlnu. Když jsem na midu, vůbec neumím gangovat. Já na to bodko prostě skoro vůbec nechodím. Milionkrát řeknu, že tam půjdu a stejně tam nejdu. Ale ona je na topu. Ale jo, pingoval jsem. Hele, jdu na bodko. Můžu ti zabít? A oni to dávají. Nedávaj. Už tam budu, free kill. Free kill, baby. Thanks. Nice. No jo. Tak, jdu beka. No jo. Nafíděná kata, to je nebezpečí. To si všichni pamatujte, nefíďte katu. Jinak na to doplatíte. Přesně tak, jako já je dávám teďka. Ona ho rozsykala. Lol. A teď tě zabije, ne? Ještě řekni. Zkus mi nafídit a zastřelím tě. Vyrvu ti mozek z hlavy. Pak ho sežeru. Ne, to bych byl blbější, to by nešlo. LOL, kdyby se aspoň trefil. Ona kdyby byla blíž, tak bych skočil na minion a dal kvéčko. Byla moc daleko. No, jsem bet. No, se stává. Nepovede se každá bitka. Prostě ne. Třeba jako moje poslední hra, kterou jsem natáčel, no tam jsem úplně zazářil, hele. A vydal jsi? Ještě ne. Za Tak chvíli já to ani bude. Jo, vydej. No jasně, že vydám. Ať se lidi pobaví, jak to neumím. Teda, umím, ale... No, chápete. Hele, Mišo, Jasu, Dago, ne. ne, rypneš. Jeba. Jo, Dago, Do ryp. prdele. Ryp. Já jsem to blbě zahrál. Tak. Mišo, když tam nic nehrál, když o tom. To ti mohla dát ale SS-ko. No, má 1,3 W. Mara, the profit place of the listen. Dagu, cut mi skin. Nakakat. Nemám na to. Ty pojďte mi kdo pomoct na ten mid, jako já tam mám 3. Si dám boží, jako co já tady udělám. No, pomůžeš mi to defnout. Aspoň tu druhou turetu. Haha.
Nebýt tam má hry, jak už tam skáče. Jsou tady dva, jsou tady dva. Nice. On tam má hry. To má to své Ečko, leda, že by ho dala na tebe. Lol, co blbneš? Pojď kákej. No, nemůžeš. Lol, já tu damage. Tak to jsem nečekal. Já nemám ani asist. Nice, no. Ty vole. Tak to mám mrtě damage. Ta dobře dostala. No hej, máš 7-2, shut up. Co se děje? Říkám no, dětičky nebo páni a dámy, nefičte katu, nikdy. Je to největší zlo. A nelezte na pornografii. Co s tím to má společného? No bongelka. No dobrý zas no. Každý se musí někdy podívat a co jako. Já ji vidím. Všechno jako... hutinu. To je pěkný, ale Morgana asi taky. Ty vole! Taky IKčko málem. Škoda, že měla flash. Taky IKčko. Really? Říkám málem IKčko. Taky IKčko to řekl. Málem IKčko, také. Taky. Ne, zase Yasuo. Jau. On nedal ultinu. Já ji nemám, pomoc někde. Čím byl profi place. Hop. On se flashne? No, škoda. No, teda vlastně to je dobře. Ne, neumím farmit. A lidi, vy, co mě sledujete, prosím vás, napište do komentářů. Prostě musíme donutit Jeblanda, ať mi jde příště supporta. Ne, On prostě nechce jít, ale já si chci zahrát za ADCčko. A s náhodným supportem opravdu nejdu. Prosím, přemluvte ho v komentářích, abych mohl jít ADC. Je vám to jasný. Prostě nespamujte to tam. Jdu zpátky. ADC jako vážně? Dobrý no. Takže dobře dostáváme. Ten naše má 5-1. Já ve svých videích jsem měl snad jenom jednu jedinou výhru. Jinak samý prohry. No ano. To furt je někdo AFK nebo nám to sere. A tu jednu výhru máš se mnou. No, bohužel. A to jsme nepotahli ani jeden. Ne, to byl takovej bullshit game, to bylo hrozný. To byla hrozná hra. To je příšerná. Úplně. To nevím, hele, jestli utáhnu tohleto. Ve 4. No. Disconnected. Jinak doufám, že už zvuk je teda v pohodě. Zase až tolik to neseká, FPS se drží u 30, to je v pohodě. Kam půjdem? Na Yasuo půjdem. Jo. Už tam nebude, ne? Nebude. Ty vole. Jeden šulin. Ok. A nic, tak jdu znovu beka. Ne, nejdou, nemám prachy. Si počkám na další wavku. Víš, já bych řekl, že ona potřebuje taky golda. No, Tak ne. Já to můžu aspoň potahat. No to se ano. No, ona možná taky, no. A ona je aspoň, nebo, no, oba dva jsme na blízko. Nevím, no, spíš je to lepší. Kalista. Kalista. Instakill. Pojď ke mně, Kalista. Pojď ke mně. No, to už nemusel, ale díky. Pojď. No, proč ne? Ulti mám. No ty Jo, tak to už ne. A dopr. Ty vole. No jo, tak tohle už fakt nedám. Ok. Já mám si koupit Zoilany, nebo ne? Já je nikdy neberu. No, a to vyhodilo docela pěkně. Sice nechápu, jak mi toho Yasuo, ale to je jedno. Já mám pěkný skóre, no. Co máš ty? 4-4. No, tak je hezký. Jde to, no. 1-3, 1-3, 6 Alista. No, tak Vayna.
3-1-5 a on je žádný surrender. Nikdy nesurrendruju. Teda, když neprohráváme 0-30. To už pak jo. Hele, zatím vyhráváme. No právě, díky mně. Ha. To teda nevím. Ale jo. Tam jich bude víc, nechoď tam, Alistar. No, jako bych to neříkal. Ha, nemá Ečko! Počkej mě, ty smíjo, pojď sem! Ne, je tam Esua. Jak jdu všichni po mně, ty vole. Já jsem ho už util. Já vím no, tak do toho využívám. Kalista, utíkej, nebo zabij. Nezabiju! Jebát! LOL! Ne! OMG. Tam nic neudělám, no, všichni jdou po mně. Proč tam chodil? Lol, aspoň ji zabij! Ha, Redko. Jsi dobrý laker teda. Ještě, že jsem se ho vzal. No, Vinnyback. Já se vezmu Abyssal Scepter. Neboli železo z hlubin. Podle mého slovníku. Mého. Ano, já tomu říkám železo z hlubin. To není žezlo, to je železo, to si všichni pamatujte. Víš, že jsem to řekl jako první železo. Je to možný. To je to samé jako když Týmo, není Týmo, ale Týto. Ale Tito. Nebo T-Emo. Nebo Eko, není Eko, ale Keko. Jsou prostě luxusní pojď. Pojď Alistar. Ne, Timo je prostě křeček zajebanej. On to je křeček, jo. Od kdy? To jsi neviděl. Vejna hraje, máme šanci. Možná. Moje. Hele, Kalista. Tu nedoženu. A nebo jo, pojď sem. Míšo, teda hovna, Houstone, máme problém. Běžím. No tak jako. Jasno. Jo, to bychom mohli. Já se moc nekoukám na mapu, no, nebo aspoň ne tak často. Pak občas něco unikne. Lol, ona to dobře dostala. A teď dostane dobře on. Nemá nastakováno. Nabíje. Pojď sem, Yasuo. Lol. Jo, budu mít asista. Dobře ona. Nedoženem. No tak teď už fakt ne. Akorát se mi načetla ultina. Já jak jsem tam na tebe přilítnul, tak už jsem ho chtěl ultit. Jdem draka. No tak běž, já tady zafarmím. Kolik toho má? No. Počkej, Dragon za 20. Hele, Kalista. Se na tebe netroufne. Ale dopr, tady jich zas je. Tak nic. Rip. Mi vždycky naštve, když jdou ze zadu, ten tak na houby. Nebo ne, že rozebrat nebudu. Vezmu radši tohle. Ne, nevezmu, když už mám tolik peněz. Si vezmu tohle. To bude možná i lepší. To už se začínají docela dorovnávat. 1-7 Kalista, To je hezký. 2-6 Ahry. Poprvé, co za katu rozsekávám Ahrinu. Buď to je to mnou, že jsem skill, anebo Ahrinou, že je to noob. Ale spíš ta první verze. Mi připadá takový víc realističtější. Kolik jich má v sobě? Takých spírů. Vydrž, káma. Ne, tam nejdu. Ne! Jemu se to podařilo. A ještě ultinu na mě, ty vole. Že já tam chodil. Takhle dělejte něco a... Ještě.
se trefit? Jo. Tak předveď. Lol. To jsem zrovna nemyslel teda. A neříkal, jestli se umíš nechat trefit. Ale jestli ty se umíš trefit. Já to dám jebnu v tu chvíli, co ona vystřelí Ečko na tu rybu a vezmu to za ní. Fuck. Uchránil si. A ona pak tam šla taky a chcípla. Právě. Pojďte mi do helpnout. Ne, nesurendrovat. Dokud to tahám, Jo. tak ne. Já se k ní nedostanu. Teď už jo. Lol. Jenom na kvečku. Půlku života. Jo, full AD jsem taky. Teď se jdu na tanka. Jako vážně full AD? Jo. Akorát teď už sobě mám nějaký armory a to. Já on odešel. Hele tady. Šu. Je moc daleko. Lol. Se fakt neumíš trefit. Už je horší jak já za tu karmu, ty vole. No, už běžím. Vemte si toho Magora! Já bych rád, ale nejsem tam. Jako vážně. Tak to bylo hezký. Nebo ještě někdo žije, jo? Já, už ne. Jo, ještě jeden, ale kde? Ta ultina na miniony. Ne. Au. Je, zrovna Ahrina žije, na ní nemůžu jít. I když ultinu mám. Tak na ní skoč, ale staré. Tak nejde. Tak já jsem zpátky. Já jdu tam do plantu, dáme. To jo, běž. Teď pušnem. Nepušnem! Dependo. Dependo. Ne! Ne, proč jsem se flashoval? Co to bylo zase za NA Flash? Já nevím. Já to prostě zmáčknu. Nevím proč. Bronze Flash forever. No, nejsem bronz. Jsem bývalý gold, to je rozdíl. Já už myslím, že řekneš bývalý bronz. Ne. Přece se tady nemůžu strapnit ve videu, to by nešlo. No, když spát se to může. Tak on radši upozorňuje. Kam směřuje. Jistotu. Teďka se svojí solo queue. Hele, tady to chce pomoct. Jenom to zavardí. Říkám zavardí, vole. Ne, udělej vardu z hráče. No, už tam je zase sám. Nemůže počkat na mě, já potřebuji ty jeho vyhazovi. Jak tam nic nedosekám. No, nažeň jsem. Nažeň. Juchu, Yasuo! Juchu, jak chytneš. Ale já taky. Mě furt ultí ten Já tam nic Nautilus, neudělám. no. Mě furt ultí Nautilus, já nic neudělám. No, Já ryb. nesmíme chodit solo, ale... Ale no tak, to si děláš prdel. Tak to nejspíš prohrajem zase. Já dám skáčovat tu vardu a ona mi zmizí před ksichtem. Wow. To jsem byl tak hezký skóre, já už nemám. 8 smrtí, ty vole. Začínám být jak vy. Ty máš 9 kol. Feedere. Já nic nedělám. A to vůbec buildíš. Aha, full AD pořád. Dobře. To nám hodně pomůže. Jo. Víš o tom, že já jsem Katarina, nafíděná. No. A z toho vyplývá, že potřebuju co největší Že to ochranu, moc nepomáhá. nějaký tanky. Pomáhá, ale potřebuju tanky. Kdyby si jel tanka a tančil to chvíli, já bych to dokázal zabít. Já potřebuji prostě přežít ten Nautilusovou ultinu. No, ten ultinu, já jsem taky čekat, jo. Ne, já tam nemůžu mě zase zautí.
No tak ale se začíná mít damage. No, to je v pohodě, ale mě se ten Nautilus. Už furt bude prostě ultit, že jo? Wow! Já toho víc neudělám prostě. 1 kill a konec. No prosím tě. Furt mě to bude ultit. Vidíš, jak něco uděláš. Když to tankuje Katarina. Což je tak smutné. Smutně je, že ta Vayne nic nedělá. 4-2, no má nějaký asist. To pak uvidíme za výsledku, jako bude mít damage. To si děláš. To bys mu do toho skočil. Jo, ale zároveň se toho vyhnul, že jo. No, nejspíš to bude prohra, ale ne mojí vinou. Překvapivě. Konečně to ve videu nevidím, ale tahám. Jenže netáhnu, bohužel. Ježiš, Cože, oni vážně trefil. Oh my god. No, ať už ani nevím ani. No, ale Star Logic. No, tak to je dole. Ne, nechci další prohru. Co ten flek? Já nechci. No tak bohužel nám to zas nevyšlo. Ale já jsem to nefídil, ku podivu. Tak díky za shlédnutí. Počkat. Když na tomhle videu bude aspoň 15 lajků, tak příští video, co bude se mnou, půjdu supporta. Tak rychle. Všichni potěší nás oba dva, když dáte palec nahoru, po případě odběr, jestli se vám to líbilo. Nezapomeňte, že když mi napíšete na hře, tak si s váma taky zahraju. Sice s váma asi nebudu mluvit na Skypeu, to ne, ale budete v mém videu, budete se mnou hrát. Klidně může mít i spolu jako premade bot, jestli budete chtít. Tak na to nezapomeňte, určitě napište něco do komentářů, koho mám mít příště, po případě, jestli budete chtít. A my se s váma loučíme. Zdar. A u dalšího videa, nazdar.